Cause I'll be back on my feet someday. I don't care if you do it, Sanders, dude. You ain't got no money, I get to not go. I don't care if you do it, Sanders, dude. You ain't got no money, I get to not go. Well, I guess if you say so, I pack up my things and go. Hit the road, Jack. And don't you come back no more, no more, no more, no more. Hit the road, Jack. And don't you come back no more. What you say? Hit the road, Jack. And don't you come back no more, no more, no more, no more. Hit the road, Jack. And don't you come back no more. Must be talking. Woman, don't you treat me this some way, cause I'll be back on my feet someday. I don't care if you do it, send it to you and get the money and just another go. If you say so, fuck it, my dick. Si řekneme něco málo o App Gallery. To je vlastně nahražka Google Play, podle mě fakt všichni víte, o co go, protože už jsme to vysvětlovali hodněkrát, jak já, tak tady i víc youtuberů, co na to dělali video. Každopádně mají druhou kampaň, respektive mají druhý cashback 50%. Což znamená, že vy když si stáhnete War of Tanks Blitz přes App Gallery a provedete platbu, plásnu třeba koupíte 12 beden na T25 Pilota za $50, tak dostanete $25 v Huawei bodech jako bonus. Takže vy zaplatíte $50 a pak si budete muset zdarma koupit ještě věci v hodnotě 25, respektive třeba nevím, Celestial Dragons byste měli zdarma a nějaký třeba tady Goldy, jo. Takže určitě, jestli máte Android telefon, tak doporučuji vyzkoušet, protože já jsem takhle koupil Goldy na 121B a vlastně jsem měl zdarma k tomu Goldy, nevím, nějakou osmičku tam bylo a ještě jsem si z toho zbytku cashbacku koupil křupinu. Takže určitě, jestli plánujete něco nakupovat v blízké době, jestli budete kupovat třeba bedny, tak určitě doporučuji přes App Gallery, protože z toho dostanete docela veliký bonus. A ještě abych přešel všem dotazům, můžete to dělat na jakýmkoliv Android telefonu, vůbec nejde o to, jestli máte Huawei, jestli máte Xiaomi, já mám taky Xiaomi, dělal jsem to přes něj, jo. Takže asi takhle. Jinak pokud nevíte, jak vše zprovoznit, dávám tady nahoru, vám vyskočí video, kde jsem o tom vlastně minule mluvil, je to úplně stejný a budete ho mít případně v popisku. A jestli budete mít jakýkoliv problém, určitě mi napište na Instagram, já rád vám pomůžu.